Všem čau, vítám vás na mém kanále Karolína Kuku. A teď se maluju, protože budu si něco koupit na Vánoce i na vylápění. Takže doufám, že tam něco najdeme. A pak vám určitě ukážu, co jsem se koupila. A pak určitě vám ukážu možná. Ale určitě vám ukážu to, teta si myslím, že vám ukážu to, co teta jsem se koupila. A se tam vášinku nalihlo, nemůžu tam tu, protože ta se musí pořádně upucovat a takhle dává se na naší lihle a hezky. My jsme se prostě jenom štětec nanese a pak jdeš takhle. A to je moje oblíbená tvářinka, protože se mi to stalo i k Vánocům. A prostě špošnu. A takhle se tím to vypadá. Jak to vypadá takhle? Dobrý. A určitě to vypadá se tím světlem, takže tam trošku takhle. A ještě se to jako to uspucilo. Je tu rychle právě, protože musím mít něco koupit, teta. Dávám ho pod oči takhle. Prostě na lehlovku. Pak se možná to uplavím, ale zatím prostě musím být rychlejší. No takže takhle zatím. Teď si ještě dám trošku budu, fakt trošku ho mám v tomhle a pak ještě možná si dám ten, co mám novej, nebo skoro novej, ale spadnul mi, takže ho mám ospětej. Závěr to bude končit, takže natočím další. A to už asi bude, asi budu to mávolávat. No tohle musím už vyhodit, takže budeme už končit, takže všem čau. Když to skončí, tak bye. Tak já vykončí. Pa. Uvidíme.